Zdar, tady Strojda, vítám u dalšího videa po další době. Sorry, že po další době je to let's play, což ne každý bude zajímat. Představte si, že jsem začal hrát Minecraft kvůli prckově, začne mě to bavit. A jelikož jsem tak nějak ten vegan, tak to se snažím hrát vegansky, takže chci o tom něco málo říct, takže koho to zajímá, možná se dorazí i někdo novej, tak na to se mrkneme. Tak jdem na to. Tak jo, začneme přímo ve hře. Já už tam mám rozehraný jeden svět, takže tohle je moje úvodní jeskyně, kterou jsem si vybudoval. Ještě tady mám furt postel, asi tady ještě přespávám. A vylezu ven a tady je moje zahrádka se spoustou zeleniny. Pokud znáte Minecraft, tak víte, že v základní verzi tady takovýhle rostliny asi ani nejsou, to já jsem to pořádně neskoumal. To je právě to, že hraju ten Minecraft vegansky. Jo, tady zrovna vidíte, že mám u sebe nějaké jídlo, rýžová polívka, chleba a jsem spokojený. Možná se tady pak ještě porozhlídneme, já se vrátím zpátky, přepnu do prohlížeče. Tak, kde řeknu něco k tomu veganskému Minecraftu, o co teda vlastně jde. Jak jsem říkal, ještě možná zmíním. Já jsem totiž začal hrát Minecraft kvůli tomu, že to prcek vydal někde v nějakých videích a já si říkám, že Minecraft je dobrá hra pro děti. Takže, že by to mohl zkusit, tak jsem ho nedávno, jsme po Vánocích koupili ofiko verzi, protože jsem už tehdy věděl, že tam existuje nějaký veganský mod. Jo. Chtěl jsem, až to bude hrát, aby nebyl nucený prostě tam mlátit zvířátka a z nich brát jídlo a tak, i když on jako více je maso a tak. A v té hře je to přece něco jiného než jako ve skutečnosti. Ale chtěl jsem najít tu možnost a zjistil jsem už kdysi dávno, že existuje nějaký veganský mod, tak jsem si říkal, jo, bude to průchozí. Takže jsem si pak Minecraft stáhnul a podařil se mi rozchodit ten veganský mod, který tam umožňuje vlastně hrát bez toho, abyste zabíjeli zvířata nebo je nějak využívali na to, abyste získali potřebné suroviny. Mrknem se na ten mod teda. Je to ono tohle, jo. Je to tenhle vegan option, předtím to bylo tohle nějaký pokračování nějakého původního modu, ale když si to rád vyhledá, to najdete. A vlastně tam se nic nepřidává do toho světa, jenom se vlastně vytvářejí alternativy pro předměty, které jsou vlastně ze zvířecích materiálů, tak aby šli udělat bez toho, bez zvířecích materiálů. Takže tady třeba, když chcete kost, tak to funguje tak, fossils, tam je pak ten popis. To funguje tak, že když vlastně těžíte někde skálu, tak máte nějakou procentuální šanci, že vypadne kost přímo z té skály. To znamená, je to nějaká ne skamenělina, ale je to prostě vykopete nějaký prastarý kosti. Samozřejmě kosti jdou získat i z kostlivců, jo, což nevím, proč to takhle nahradili. On ten mod je možná dělaný i na to, že nemusíte ani nikoho vlastně zabíjet, jo, ani žádný moby, že nemusíte mlátit, když nechcete. Což je zvláštní, když byste chtěli někde těžit někde nějaký redstone a tak, tak samozřejmě tam je spousta bytek. Jo, takže já to hraju stylem, že se bráním, zabijím ty, co na mě útočej. Takže kosti získám i jinak. No. Je tady náhrada za mlíko, nějaký rostlinný mlíko, vlna, peří, provázek, který je z pavouku, že jo, tak ten taky já teď mám z pavouku. Kůže se dá nahradit. I, já nevím, hlavy těch potvor, to se tam dá získat, ani nevím proč, tam tak daleko ještě nejsem, já jsem noob. Dračí vajíčko, jo, tak tyhle ty dvě věci ještě nahrazený nejsou. A tady to je popsané, já třeba skočím na tu rostlinný mlíko, což když smícháte vodu, dvoje semínka z dýně, tak vlastně vznikne dýňový plant milk. A tak dál. No co já jsem ale udělal, tenhle ten veganský mod je takový jakoby celkem jednoduchý, když tak do popisku, pokud by vás to zajímalo, do popisku dám link na video, ono se to dá najít na YouTube, ale je na to review na ten mod, dělali nějaký týpci, co hrajou normálně Minecraft, tak tam ukazují všechny ty předměty v akci, plus nějaký, že se tam dá vytvořit kompostér a další věci, tak to je docela dobrý na to mrknout, pokud by vás to zajímalo. No ale co já jsem udělal ještě, protože jsem si říkal, já to rozeberu jak, vrátím se do Minecraftu a tam to ukážu to na tom Minecraftu ještě trochu, tak. Protože já když jsem ho začal hrát, ten mod,
tak jsem vlastně řešil, co budu jíst, jo, protože když začnete hrát normálně Minecraft, tak první jídlo, který můžete získat, tak je fakt z těch zvířat a získat něco jiného. Je dost obtížný, jakoby, no teďka, když už to trochu znám, tak vím, že není zas tak těžký si založit zahrádku, takže by šlo hnedka první den, druhý si založit zahrádku a začít pěstovat obilí, což je tohle ze základního Minecraftu, a z toho si pít chleba, jo, tak to jsem tehdy ještě pořádně nevěděl. Ale zachránilo mě to, že jsem začal hrát sídy, kde byly takhle houby. Protože jeden ze základních receptů, když máte misku dřevěnou, tak vlastně se dá, míchá se tato červená houba s hnědou, já vám to ukážu v sebe sklepě asi, a z toho se udělá houbová polívka. Takže já jsem prvních x her, co jsem hrál, tak jsem si zapínal ty houbové světy, abych měl vždycky aspoň houbovou polívku a přežíval jsem na houbové polívce. Já vám ukážu teda svoji zahrádku a podívám se do sklepa, takže tohle je náhodně generovaný svět, takže jsem se tady ve skále udělal první obydlí a pak jsem zjistil, že na druhé straně je takovýhle vlastně údolíčko, který je na druhé straně zavřený. I když už to tady mám propojený, tam se dá přelíst samozřejmě. Takže jsem si tady začal dělat takhle zahrádku s tím, že jsem si pak i postavil tady domeček. Takový zahradní, zatím tady máme truhlu na zahradní věci, crafting table, tady je taky mezipatro, tam nevím, jestli něco někdy bude, protože je taky malý. Trochu se to seká s tím OBSkem, to se omlouvám. No, ale hlavně tam mám i sklep. Tady je ta pochodeň kvůli tomu, že tady pěstuju houby. A už pěkně rostou, začal jsem s jednou houbou. No a když, tak já se tady vezmu jednu houbu. Tak. A vlastně tyhle houby, když smíchám v misce, tak mě vznikne houbová plívka a tady si misku žádnou nemám. Tak teď jsem otevřel truhlu a tady vidíte, že mám spoustu věcí. K tomu už se dostanu, já jsem to říkal na začátku, že tady je spousta zeleniny. Já když jsem totiž zjistil, že bych musel přežívat jenom na té houbové polívce, tak jsem hledal ještě nějaký další alternativní řešení a našel jsem právě mod Harvestcraft, který pokud znáte Minecraft, tak to možná znáte. To je vlastně mod, který tam přidává tuny, vlastně o jídla a receptů z toho, jo. Jo, takže to je, jsou tam i nový, vlastně nový přístroje, nový, jako, ne, nářadí ty, příbory, prostě do kuchyně nějaký nástroje, spousta jídel, jo, takže když se podíváte, co se dá všechno pěstovat, crops, jako, prostě na zahradě, tohle je to základní, jo, dají se tam najít, mrkve, melon, brambora, dýně, to obilí, vít je možná rovnou pšenice a červená řepa. No a tady jsou přidaný tyhle, jo. Tyhle všechny, ty ovoce, zelenina, mrtě zeleniny, toho je, jsem všechno ještě ani nenašel. A další třeba rýže a další věci, co není ani ovoce, ani zelenina. Ještě ze stromu něco, koření nějaký tam jsou, ořechy, další nový stromy. No. Takže já teďka, a pak třeba, dobře, já najdu tu rýži, to je docela zajímavá. Když si tady najdu rýži, tak to tam teďka mám. Tak to tam pěstuju a teďka co všechno jde z toho udělat z té rýže. Jde udělat mouka, dort, polívka, smažená rýže, z curry, s kuřetem, že jo, jako nevegansky, tohle není veganský. Sushi jde dělat, jo, ukáž. A musím mít na tohle nástroj, pak nějaký vnitřek, to je celkem jedno asi. Řasy mám a reži mám, tyjo, to si musím zkusit dělat, což je, to je paráda. Jo, a jenom blbý reži jde dělat tyhle mrtě věcí a já tam ty zeleniny mám spoustu další, že? Jo, když si tam mrknem. Tady mám teda všechno, co postupně těžím, takhle zeleninu, já to prostě moc nevyužívám, protože toho mám nadbytky. Takže tady mám už, jakoby, co jsem nazbíral z té zahrádky, jo, rajčata, kukuřice, cuketa, jako tuřín. Brambory jsou klasický, že jo, fazole, ty jsou potřeba, protože to jsou luštěniny, takže tady se sice nehraje na správnou výživu, ale samozřejmě je potřeba pro kompletní bílkoviny mít i luštěniny. Ale, tak. Teprve včera jsem přišel na to, že když mám tady zahrádku a těžím to levým tlačítkem, tak zničím celou tu rostlinu a musím ji znovu zasadit, ale když to udělám pravým tlačítkem, tak vlastně mi zůstane zasazená celá, hop, yes, a můžu růzá, co je tady to bílý? To je něco novýho. Jo, čaj, tyjo, jo, tam si můžu udělat nějaký čaj, paráda, to musím zkusit, cukety vypadají, ne, ty ještě nejsou.
tohle, tak ještě není. Jediný, co takhle nejde sklízet, je slunečnice. Tu jsem začal ho pěstovat, protože jsem myslel, že půjde dělat slunečnicový mlíko. Ale ono nejde, ono to fakt jde, je to plant mill, kde udělat asi jenom z... To plant mill, kde udělat asi jenom z té dýně, takže já ještě musím najít dýně. Tak. Takže to tady takhle uklízím a je to... Sklep na houby jste viděli. Houby se pěstují, kdo to nezná, že musí být v trochu ve tmě. Jinak rostou na čemkoliv celkem, takže jsem si tady udělal takhle sklípek, tady jsem se prokutal do té skály, aby tam měli trošku víc tmy. Bude jak je vidět, tak já jsem si ten domeček postavil takhle u skály, neudělal jsem ho v prostoru, tady mám žebřík, aby se dal vylíz na střechu. Tak. Au. Tamhle vidíte moji hlavní jeskyni, kterou jsem teďka prozkoumával, kterou jsem si vykutal dolů, když jsem hledal železo, abych měl. Tam už jsem asi třikrát chcípnul. No a co mě teďka čeká, že točím tohle video? Konečně se mi podařilo, tam jsem zabil nějaký toho kouzelníka, to nevím, co je za mobba, ale vypadly z něj dva redstony, nasbíral jsem tam nějaký tyhle modrý, jeden emerald a spoustu železa, takže to rovnou můžeme začít žavit železo. Ale. Tak. Hop. Já mám samozřejmě pro rychlejší výkon, mám tady dvě trouby. No, přetavíme železo, i když já už mám kompletní brnění, ale železo se hodí vždycky. A pak si chci vytvořit mapu. Tak to ještě uděláme a... Jo. A pak to asi opustím. Ještě možná řeknu, jak se pak hledají... Jak se pak hledají ty rostliny, protože samozřejmě vy je musíte někdy najít. Tak, spoustu papíru. Tak, možná ještě budu třeba víc. Ne, na kompas stačí jenom tohle vlastně. Tak, takže potřebuju tohle. Železo. Tak, děláme kompas. Ten už jsem jenom udělal. Ten takhle. Yes. Tak, a uděláme mapu. Já chci vít na průzkumy. Tak. Empty map. Paráda. Tohle vrátím, nepotřebuju zatím. Tady tohle. Všechno jídlo to schromažím tady, tak. A vydáme se do toho, do světa. Možná ještě bude chvilku světla. Jak funguje ta mapa? Jo, takhle. To jsem viděl. Počkej, já už ji mám objevenou, jo. A je tam vidět ten můj domeček, paráda. Tak já si ještě udělám odzoomovanou. No to je jedno, tak. Já jsem vám chtěl ukázat, že když teda vyrazím někdy do světa, zkusím tady nahoru třeba. Jak se dají získávat ty nový rostliny. To právě přidal ten mod, ten Harvest Craft mod, že když jste prostě někde venku, tak, a tady jsme nějaký houby, nepotřebuju. Tak mezi kytičkama se dají najít, hele, tamhle něco. Prostě ta zelenina roste normálně takhle ve světě, takže když tady rozseknu tohle, tak mi z toho vypadá nějaký nový zeleniny. Tak, co jsem nazbíral. Tohle je souporek. Česnek, batáty, ty už mám, něco novýho, taky mám, žampiony mám taky. A vlastně, když to pak chcete zasadit, tak z toho vlastně vytvoříte takhle semínko a to pak můžete zasadit. A potom při tom pěstování, když to sklidíte, tak vlastně tak vytěžíte vlastně jedno, víc toho a dá se... Musím si udělat zvětšenou tu mapu, takhle to nejde. A dá se takhle prostě nazbírat další a další ty rostliny, že vlastně zasadíte to další, co vám zbyde a to tam to můžete zpracovat. Vrátíme do domečku ještě v rychlosti. Tady to se mi vygrovalo fakt zajímavý svět, jeden z nejhezčích, co jsem zatím měl. Já jsem koukal i na nějaký seedy, jsem si přímo vyhledával právě s těma houbama, aby byly. A tady ten, co mi jsem vygeneroval úplně náhodně. Tak, železo se nám taví a já se jdu ještě, já vám ještě ukážu, uděláme si ten vývar. Hop, tak z čeho uděláme vývar. Z rajčat a z cukety, rýže. Dáme cuketu, tak. Ale, vždycky dělám B, teď já mám ji v sebe, tak. Tomu hrnec,
suketu, mám vývar, blbý, že ten vývar je vždycky z kostí, tak. A pak, když chci udělat třeba suketovou polívku, tak šup, máme suketovou polívku, akorát je to vždycky garden soup a jedno z čeho ji udělám, jo, když si tam dám tu řín, tak mám taky garden soup stejnou, no. To je takový nevychytaný trošku, ale tak co, nemůžu si stěžovat, hlavně, že můžu hrát veganské Minecraft. Tak jo, uklidíme věci. Tak, hop, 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 hop. Tak jo, takže já mám i mapu a budu hledat dyně, to bude můj další quest. Takže tak. Začíná se smívat, ne? Ještě ne zatím. Kázal jsem všechno na tom webu, co jsem chtěl, jo, jo, jo. Tak to je všechno. Já se ještě pak na to video kouknu, jestli vůbec má smysl ho vydávat. Ten Minecraft se trochu seká, je to trochu další. Takže tak, nějaký let's play z toho Minecrafta dělat nebudu, takových je miliarda na internetu. A to veganský hraní není něčím zvláštní, jenom protože si udělám jakoby jiný jídlo a pěstuju si na zahradě víc věcí. Což můžete taky, když použijete ten Harvestcraft mod, tak si můžete pěstovat spoustu jídla. A dělat to klidně si s masem, udělat rejži nebo bez masa, to už jedno, dá se tam i tofu vyrobit, musí se vytvořit takový list a v něm se udělá tofu, no je to prostě paráda. Takže to vyzkouším, možná když budu mít nějaký vychytávky, tak ještě něco natočím. Tak jo, takže kdo jste to dokoukal, až jsem díky za dokoukání, pokud vás to úplně neurazilo, i tato horší kvalita, tak můžete dát like. A uvidíme se u nějakého dalšího normálního videa, zkusím už teďka v týdnu, mám nějaký nápady na témata, ale tak víte, jak to se mnou je, něco napadne a pak to už stejně nenatočím a natočím něco jiného a tak. Takže jo, tak si mějte a u toho dalšího videa, který bude kdo ví kde a kdo ví o čem, čau.